Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za temné elfy v kampani Mortal Empires. No, jenom na úvod, nevím teda upřímně, kdy tohle video vyjde, snad brzo, možná ještě o víkendu, uvidíme. Každopádně taková poznámka, zatím teda nevím, co a jak bude, ale v současné chvíli, tou chvíli je pátek, odpoledne, půl šesté. Mi nejde nahrát, ten loadnout, ani jedna uložená pozice z Warhammeru 2. Z her, který jsem hrál před touhle kampaní, před Mortal Empires, než to vyšlo, než jsem to nainstaloval. Takže mi nejdou nahrát Skaveni a nejdou mi nahrát ještěři. Což znamená, že se k těm saveům prostě nedostanu a nemůžu natáčet. Já nemůžu hrát. A nemůžete se dívat. Takže doufám, že se to ještě během víkendu spraví. Doufám, že do soboty třeba nebo do neděle, abych mohl natočit přes víkend nějaký díly, jinak to bude špatný docela ten následující týden. A pokud se tomu tak nestane, tak asi někoho půjdu mírně řečeno uškrtit. Najdu někoho v Creative Assembly a půjdu mu vysvětlit, že jako když vydají DLCčko, tak by bylo fajn zajistit, aby bylo kompatibilní s předešlejma uloženýma pozicema, protože tohle to je teda opravdu neskutečný amatérismus prvního rázu, tyjo. Já nevím. Podle mě trošku moc tlačej na pilu, pánové, z Creative Assembly. Já mám opravdu chuť to spojit teďka, ale ne. Podle mě trošku pánové z Creative Assembly tlačí, nebo možná ze SEGI, těžko říct, kdo tlačí na pilu, to se nedozvíme asi nikdy, ale si někdo tam tlačí zbytečně moc na pilu a díky tomu vychází takovýhle. To je prostě, ona je neschopná. Má 50, jo, třikrát máme 50% šanci a ona třikrát neuspěje. Jako jasně, že to není, že bych měl uspět, já aspoň jednou z těch třech, to jasně, mám furt 50% na každý pokus, že to je jako logický, ale já si říkám, že už bych jako docela rád uspěl. Peněz moc nemá, já jsem se chtěl kouknout na diplomaci, jsem to odklik, tak nic. Jsem ještě rozhořčen z toho, že mi nejdou uložený pozice, jako docela mě to štve, no, upřímně, jsem chtěl pohnout s kampaněma. Si ještě ramoskej venoma. A ono ne? Ono nemůžu? No tak pohneme s Norskou aspoň. Natočím díly z Norsky, natočím něco z Civilizace 6, natočím něco z Stellaris. A tyhle si... Temný elfy. Já jsem to viděl, že to udělá takhle. Žup a byl tam. Přepadení. Postavení přepadové. Tohle co se ubrání tomu útoku. Kolik je to? 14 regimentů vůči 11. Unthinkable. Korvišiši. Servant of Hakati. Běž, hele, schválně. Tak co? Tak uspěješ nebo neuspěješ? Já myslím, že neuspěje. A zavíste se po tento, jako fakt. Tohle ten. Upřímně, začátek téhle kampaně je docela nuda. Dáme jí hořící hlavu. Já vím, že bych měl si dát tohle to něco třeba jako jí zlepšit, ale já z ní udělám. No, možná bychom. Je to není šance na úspěch, to je modifikace jenom toho pohybu, takže nic. Tak, takhle. Mně se líbila hořící hlava, když jsem hrál za říši. Pojď sem, co tady postavíme? Něco na verbování asi, ne? Kopíníci děsu a temnostřelci. Je zajímavý, že mají ty jednotky vlastně jak střelecký, tak pěší normálně v jedné lajně. Že vždycky to mají ty armády rozdělené, nebo asi většinou, nevím jestli vždycky, ale většinou to tak je, že máte prostě strom pro pěší nablízko a pěší, střelecký a tak dále. Zvláštní, co dále bychom zde mohli? Toto, růst a příjmy.
Suzuki or not, death is coming. Dáme tady takhle. Já bych jako mohl, no, ale s tímhle jako asi úplně ne, a když bych to pospojoval, máte 90, tak bych, já nevím, když jsme tak na dvou třetinách, my jsme na polovině přímo ve všech regimentech, že jo, no, zhruba, něco málo přes, tak já bych měl, bych zůstal na nějakých, řekněme, plácnu, 10, 11 regimentech taky. Ale má ještě tyhle ty korzáry a stíny a Bůh ví, co tam má. By nebyl dobrý nápad. Jako útok by... Útok je blbost podle mě, co on tam... Aby útočil. My se tam ale budeme muset za chvilku podívat, protože nám klesá... Pořádek veřejný. To ale na tohle budu zapomínat. 100%. Navíc přijdu o ten úkol... Můžu zautočit na tu jeho osadu tam, protože to bylo omezený na kola. A už jde zase zpátky. Jaký tam máš? No, ty bláho, já musím vychytat někde na poli. Sakra, foolish thing. Tak jo, běž tam, ty tady stále doplňuje jednotky, možná ti doplníme ještě nějaký jednotky, protože tohle je 20 regimentová, 19 regimentová armáda. Takže... Takhle a zařadíme tam pak tebe. Přidává to ještě prachy, no. Tak jo, tak to postavíme, když to přidává prachy. Jsem chtěl šetřit. Já vždycky chci šetřit, i když jako... To jsem taky mohl dávno udělat. Bych měl docela... Bych měl docela ušetřený peníze. Harpie, růst... Oběti po bitvě, příjmy z přístavů, veřejný pořádek, náklady na udržování pro korzáry, to nemáme, příjmy z plenění sídel, tam je veřejný pořádek, to si tak myslím, že bude potřeba, furt přeskakuju to, to minus 5% na to verbování. No, tím pádem, ale ten úkol je zrušen, protože já to sídlo nemůžu vyplnit, pokud tě ho vyplenil, ale on nemusel vyplnit, protože, jak víme, tak skavenská města mohou být, nebo se mohou tvářit jako vyplněná města nebo osady. A tudíž ho můžu teda ještě dál splnit, ten úkol. To otázka, jestli to s tím počítá. A navíc otázka, jestli kdyby to fakt vyplnil a skoncovalo, prostě to město by bylo zničené, tak jestli bych ho mohl ještě splnit. On zdrhá, nezdrhej. Chod, ty vidíš negativní růst, no to je bomba. Už jsme doplněni, skoro, téměř. Budeme doplněni. A s tebou máme nejlepší vztahy. Obchodní dohoda, nic. Vždycky schválně, ale... No jasně. No některé frakce mohou... Už se mi stalo, že to vy... Že... Ten postoj byl třeba nižší než jindy a oni to přijmuli tak jako tak. Nebo byla možnost nějaká střední na obchodní dohodu. To se zlepšuje mírně. Jako teoreticky můžeme uzavřít mír, jako proč se... No, nemůžeme. Velmi odměření. Dohoda neutočení. Nechtějí. Definitely not. Peníze jim dávat nechci, to jako ne. Ale když už jsme tady, můžeme se pro... podívat. Můžeme se pak podívat sem. Jep, tady jsou skavení. Bude se sílačka. Oh, voda může být. Oh.
Bude sesílečka, ona bude sesílat kouzla. Hezký sídlo tady. To je dobrý sídlo. Tak jo. Ještě jedno kolo, co? Budeme utočit? Budeme utočit. Pak na Haggref. A teoreticky by se mohli... Bychom je teoreticky mohli dát do obléhání, ale... To za předpokladu, že jo, to by bylo dobrý v jedničce Warhammeru, protože ten obránce na vás neutočil. Ve dvojce Warhammeru oni na vás útočejí, prostě to je... Ale tady jsou ještě... Co to je? Smrtič. Goros Smrtič. To je bestie, nebo? Jo, bestie. Myslím si... Demanding a change in your mutual relations. Oh, Skaveni chtějí to. Skaveni chtějí mír, jo. Jako, hele, já nejsem úplně proti. Bojovat proti 19 regimentovým Skavenům se mi úplně nechce. Zatím jako, proč ne? Pořadí sily 90. Aha, už vím, oni dostali na prdel od tělen z těch, od bestií. Hele, oši, a nevím teda, jak jste na tom, ale co kdybyste mi, hele, střední, nižší, střední, co kdybyste mi dali 1600, a já o tom, já to vezmu. Co? Ne? Tak nic, no. Oh, shit. Be wary. The children of chaos are close. The beast men are servants of the ruinous powers who crave the end of all civilization. No dobře, ale já to vím, prosím tě. Už jsi mi to říkal asi 4x. Proč ta kamera furt jezdí někam doprostřed? Tak. No, my jsme připraveni k boji. Otázka je, jestli... si poradit prvé s nima, hle. Počkej, jak to, že jsme měli najednou... Tam byl najednou nějaký divný přátelství? To byl nějaký bug, tam byl zelený ksichtík, já viděl zelený ksichtík tady. Já tady viděl Když jsem nějak, na co jsem klikl, tyhle, pojďme to zreplikovat. Jo, takhle. Jo, oni mají spolu dobrý vztahy. Jo, tak to jo. Ty parchante. Ty se spolčuješ s Skavenama, jo, ty. Pojď sem. My se taky spolčíme se Skavenama. Prozatím. Mírová smlouva. Tak, platby. Vyžádat platbu. Dejte mi 1100. Dejte mi 1300, tak. Ne, dobře, 1300. Necháme to na 13. Požadavky. Tak, dobře, díky. Díky, kámo. Díky, kámo. Tak. A my jdeme. Tak. Teoreticky by tam neměl dojet. Snad. Já jsem mohl dát přepadení, postavení přepadový, ale tak co. To bude sranda nějaká. I když on teda s tím, co mám, by mi neměl moc... Nebo by neměl být schopen ublížit. Už bych potřeboval s někým obchodovat. Ty vztahy rostou strašně pomalu. Tohle to je opravdu, kolikátý máme kolo? Tak 15. kolo si myslím. Možná už víc. A tak ono, když to člověk vezme odvážně a rovnou se na něj vrhne, že jo? Tak proč ne? A já to vždycky beru tak nějak jako opatrně. Trošku se s tím zbytečně pářu asi. Já ji tam nebudu ještě dodávat do té armády, protože ono by mi to zabránilo v pohybu, si myslím. Jo, jo. Tak. Jo.
No jo, tak jdeme na to. Jdeme obléhat. On má výraznou převahu. Má lepší jednotky, no. Uvidíme. Kolikrát je tohle co takový neprůkazný. Neprůkazný. To nemusí... Ty po jednom... jeden bodík za... Už to nebaví. Jeden bodík za... 3 kola, 12. kolo, to už jsem myslel, že jsme tak 15 až 20 kolo. Člověk furt odklikává ty kola, tak to připadá jako věčnost. No ale jestli na mě zautočí a já to prohraju teďka, tak si to znova nahraju tu hru a budu to natáčet znova celý ten díl, takže vy ani nebudete vědět, že se něco takového stalo, pokud se neprokecnu. Schválně třeba. Já, sakra. To bude sranda. To bude sranda. Posádka sídla. No, ty bláho. Malekit je level 1. Já tam nemám tu svoji čarodějku ani. Ty kráso. Jo. Strašlivý lord. Ty jména jsou fakt hrozný, teda upřímně. Upřímně ty jména se nepovedly. Ono, takhle no. Ono v té angličtině to zní určitě skvěle. Ale v té češtině to zní hrozně. Já jsem věděl, že bude protiútok. Prostě ta umělá inteligence tady dělá protiútoky. V té dvojce. V jedničce Warhammeru by to neudělala. Ve dvojce to dělá pravidelně. I když nemá sebe menší šanci. No, 16, to je hezký, ale je to asi k ničemu, protože nemáme naši kouzelnici, protože jsem se rozhodl přidat do armády až později, což bylo rozhodnutí špatné, takže zahájíme rozmisťování, tak. Oni jim přijdou posily zde. No, otázka, jestli teďka zautočit rovnou, anebo nezautočit. Já upřímně asi se mi moc nechce útočit, tahle armáda vypadá poměrně obrany schopně, takže si myslím, že bychom mohli se nějak... The Merciless Host. Že bychom se mohli tak nějak jako úspěšně i bránit něčemu. Jsem se teda nepodíval, jestli on tam má nějaký stroje záhadný. Jak to vypadá? No elfové, no akorát jsou fialoví. No, a jo, mně se to líbí, jako, mně se líbí ty jejich zbroje. To se mi vždycky líbilo, ty zbroje, ty štíty, ta uniformita. Jo, to se mi vždycky líbilo. To je pěkný. Už je to takový hodně podobný Warhammeru 40 000. Ty helmy nějak, já nevím, nějak mi to připomíná 40 000. Máme tohle, bude fajn. Tohle to naše bude taková tajná zbraň, máme předsunutý, nemáme předsunutý. Můžeme udělat 1-2, ne, já ne, proč nemůžu udělat jeden na čele a dva za ním. Ještě typickou formaci. Typická formace, ty, a ono to nejde. Stupidita. No! Jaký máme dostřel? No, takový, nic moc, no uvidíme. Dark shots. Shards nebo shots? Dark shots. Hele, vás posuneme semhle. Asi dáme takhle. A vás máme takhle.
Dark Elves. Uvidíme, dáme je tady takhle na okraje. Oni půjdou asi takhle z lesa, takže tady tahle strana by měla být víc bráněna a chráněna. Malekit, jsi čaroděj, co? Jenže nemá žádný, ale má kouzla. O, počkej, jak to, že má kouzla, když si to tam... tak nic. Proč já myslel, že je bojovník? Spíš. Jo, naše střely zatemní oblohu, to nevím, hoši, na to je vás málo. Se asi nepovede dneska, hele. Se asi dneska úplně nepovede, nemůžem to zkusit. Takhle to dáme radši. Takhle, dobře. Nagarothy, tak. Vás dáme sem a já přemýšlím, jestli tady nalevo nechat... No, necháme ho tady takhle, když tak ho přesuneme. Tak, zahájíme bitvu. Výborně. Vy okamžitě palte. On bude čekat na ty své posily. Což mě trošku trápí, no. Jsme mohli zautočit, ale... To nejsou skejvení prostě tohle. To bude lepší počkat. My než bychom tam došli... My máme navíc ten šípomec, což je docela masakrózní zbraň. Tohle je střelecká jednotka? To je střelecká jednotka. Počkej, kde seš? Tady seš. A chmurní šermíři, jo. Naše jednotky odhalily skryté nepřátele. What the fuck? Wow. Cold-blooded killers. The weakling. We are ready. Jako slušné ztráty. Co to je zač? Stíny. OK, takže to je něco... Ten pohyb je docela zvláštní. Takže oni jsou něco jak ty skavenčí. Ne, sem zautočte. Hoši! Ne, palte. Víš, už tam jste, stůjte, palte! Sformovat! Do formace, pal! Na druhý regiment! Pal! Nabít! Pal! Ústup! Vy dopředu, vy zpět. Pál! Veší pomet. Proč je tam, pro boha? Útok! Útok! Co to je? Silně zvyšuje magické rezervy, doplňování, způsobuje zranění kouzlem. Au! Zapomalekite! Přesuňte se! Střelci! Pal! Vy udržujte distanční. Pojďte sem, tak. Vy se posuňte vpřed. Pál. Útok! A sebe. Útok!
Olte sem. Odpoř se tyhle sty. Tak. Vy, pal sem. Posuňte se. Má tam spoustu střeleckých jednotek. Střelci, zasypte je šipkami. Ať trošku ztratí. Oh shit, nějaký kouzla. Počkej, několik střel. Novinka, pau! Před, útok! Vy jim pomožte. Malekite, kde seš? Tak. Vy, na blízkost. A musíme dopředu. Útok. Kde mají nějaký ty jednotky? Tady. Vidím úplný prd, co se stalo. Počkej, pauza. Prostě, co se děje? To je nějaká novinka. A tohle mi ten dědek neřekne. Hlavně, že mi po 150. vysvětluje, co jsou zač bestie. Ale to, že tady najednou všichni mají nějakou rave party, tak to jako... Kde jste získali ty svítící tyčinky, ty vole, kterými tady máváte? Co? To mi nikdo neřekne, že jo? No, tak to je mi naprosto jasný. Silně zvyšuje rychlost doplňování magie, způsobí... Okay. Proto má tak nízký život. před... Jo, ty se vůbec nezapojili do boje, ale jsou rozstřílený. Fucking hell. Pojďme. Dobře. Kde je Malekit? Malekit to tady řeší trošku. Tak. Hele, najeď tady dozadu do nich. My jsme je rozehnali tady teda. A za cenu vysokých ztrát. Dobře, hezky vy. Střelci. Nepřestávejte, palte. Co je tohle zač? Šipomet smrtonoše, mají ještě nějaký náboje, tyhle ty mají munice. Pojďte sem. Tady se bojuje, to je dobře, tyhle ty z nějakého důvodu. Jo, ty zdrhaj před těma našema, jo. Tady se bojuje. Dobře. Pojďme zmasakrovat, aby neutíkali. Tady zkoušej, nevím co, útok na ně. Ten šípomet, hoši, přepněte za... Sakra, přepněte zpátky zase na jednotlivou střelu, protože... bude lepší. Tak, výborně, to se povedlo, tady jsme je zastavili. Seřejte se. Vy zpět. Šípomet. By mohl vypálit něco. Zahodí dělostřelecké... okej, dobře. Vy... pojďte dopředu. Vy zkuste pomoct tým. Kde máme všechny střelecké jednotky? Druhý regiment a třetí regiment. Druhý regiment vpřed, třetí regiment vpřed. Tak, vy zpět. Pěší regimenty. Před. Vy zpět. Před. Tak. Malekit! Naštěstí zdrá, ty kráso. Pál! Napředu! Pál. To jdou naši. Tady se formujeme. Pál. Dobře. Pál. Vy na ně. Ty budou stát vzadu. Tak, suprově.
Útok. Vpřed. Druky! A když se to vyslovuje druky, okej, okay, to je dobrý vidět. Za mnou nikdo? Vítězství! Malakit je vítězný. No, výborně. Oh, nice. Jo, prohráli jste! Ha, ha! Konec. Tak, výborně. Pyrrhovo vítězství. No, já bych to nazval těsné vítězství spíš. Valky to dostal. Ačkej, růst provincie. Jo, to není, to je obecní, to není, já myslím, že to je specifický. Měli přesilu. No, měli přesilu. Lehounkou přesilu. My měli 50% ztrát. Oni měli kolik? Nějakých přes 70, nějakých 70% ztrát. Asi. No. Střelci jsou silní, jako u každých elfů. Brutálně silní střelci. Bude to chtít těžší pěchotu trošku. Tahle ta pěchota vystačí si na takový to, na tu... My pojedeme asi úplně klasickou taktiku, kterou jsme jeli s lesníma elfama. Prostě lehká nebo běžná pěchota na středu, která vyvolá takovou tu zeď, kde se to řeže. Střelci ze zadních řad pálí o stopéro. Mají samozřejmě nejvíc killů zase, že jo, ze všech, 116, jo. Tenhle stroj je úplně OP, neskutečně, ta záležitost je taky strašně OP, jo, jeden zabitej, no ty bláho, jako. A pak to bude chtít nějakou jako těžkou pěchotu, anebo jízdu. Asi bychom mohli tu armádu sestavit z pěchoty, střelců, jezdců. Tyhle stroje, dva by teoreticky nebyly špatný, ale nevím, jestli se nám tam vejdou, jo. Já bych chtěl třeba 2-3 regimenty nějaký jezdecký. Nevím, jestli, kolik máme, 3, 8, 9 regimentů pěchotních je. 8 regimentů, víc jak 8 ne. Potřebujeme ještě místo pro čarodějku, to máme, když odebereme jeden pěchotní regiment. 158 otroků, nějaký penízky. Jo, ale my jsme nedobili to sídlo, protože oni na nás zautočili, jo. A ten problém. My se byla zrušena. Okay. Je ten problém, že my jsme sídlo nedobili z důvodu toho, že on točil na nás. No. Teď je problém ale v tom, že my jsme na tom strašně špatně. My budeme muset pospojovat. End them. Slaughter them. Die, weaklings. No. A cestovali teďka ne určitě. Velení s tím jsme problém neměli. Mrazí poryv, to bylo fajn. Zbroj by potřeboval asi do boje. Ale kdy trošku podpořit. No, my můžeme jednak doplnit výzvědy. Proč to mají tak blbě pojmenovaný, ty bláho? Jako výzvědy, proč to není jako dosadit normálně? My určitě naverbujeme novýho šlechtice, který pojede strašlivý lord na pomoc s posilama. Meč a kuše, meč a štít, hele, meč a štít, taktik, co to je, velikost aury, vliv na velení, zlomyslný, obrana, útok zblízka, to není špatný tohle. 1 až 6, to je naprt. To je dobrý docela. Meč a kuše, já úplně nechci, ale kuši. Možná bude podporovat ale střelecké jednotky, to by nemuselo být špatný. Tak, tahle ty chmurní rytíři by mohli být
šermíři by mohli být fajn, ta pěchota. Ale asi... Je to spíš taková obrana, obranější, teda tohle je spíš taková obranější pěchota, tohle spíš útočnější pěchota. To je lepší teda, rozhodně lepší, no. Ale dáme si... Jo, už to má dražší, ten Malekit má jenom 45 na udržování. Dáme si od každého něco. Tak, bez měska. Kolik máme? 6, to je dobrý. No, to je myslím, že pro dnešek všechno a já si myslím, že to stačí až. Zajímavá to bitva, přemýšlím, jestli zautočit ještě rovnou. Anebo to nechat bejt. Asi budeme, no my obléháme dále, takže to je v pohodě. To nebylo přerušeno. No nic. 156 otroků máme. Ten pořádek je špatný tady, hrozně špatný. Napříč všemi tvými provinciemi udajou... Tady máme, jak jsme na tom... 45 a minus 10 hnedka, ty kráso. Vidím někde? 4% otroků. Ty kráso, ježišmarja. Zvýšení příjmů, veřejný pořádek. Na veřejný pořádek potřebujeme víc otroků. Asi, předpokládám. Bomba. No nic, halejte se, to je fakt všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temný elfy v kampani Mortal Empires. A my se za jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau. We'll be right back.